Ahoj, já jsem Ksero, vítám vás u dalšího videa a dneska to bude po docela zase hodně dlouhý době nějaký komentovaný replay a bude to komentovaný replay s novou japonskou desítkou Typem 71. Jdeme na to. Návleky na prsty, se kterými sám hraju a další příslušenství pro mobilní zařízení najdeš na mém e-shopu touchgear.cz Pokud mě navíc tady na kanále podporeš formou členství, můžeš využít speciální slevu. Touchgear.cz První český e-shop specializovaný na příslušenství pro mobilní hráče. Tahle nová japonská desítka Type 71 je docela dost kontroverzní, přece jenom takhle, když, když, byl na testu, když ho měli testři na svých účtech, tak byl ten tak brutálně broken. Jezdil 50, nabíjel nějakých 8,5 sekundy, měl ten armor, který má. Do hry se nám dostal s maximálkou 40, to dělo je takový, to dělá je takový asi jedna z nejhorších vlastností na tom stroji upřímně, protože vy nabíte 9,4 s tím setupem, který tam mám já, což je hrozně moc, vy máte 2400 dpm a prostě v dnešní metě, a to není ani tak v metě, ale v této době, v době, kdy každá druhá bitva trvá dvě minuty, tak vám těch 2400 damage prostě nestačí. pokud chcete vysoký DPG, už nevím jak vy, ale uh, já hraju tu hru hlavně proto, aby měl co největší damage, protože to je to, co, co je pro mě, uh, nebo prostě to z, mít, chápete prostě, vlastně, uh, čím lepší hráč, tím lepší damage, bla, bla, bla. A tady tím strojem ten damage potenciál není zase tak velký. Ovšem, když máte bitvu delší, tak je ten stroj reálně strašně, strašně silný, protože vy máte armor, který je pro některé tanky neprůstřelný. Pozadě celý tady ten vršek je velmi silný, jedin jako proběte, potřebujete přes 320 mm pene. Vana pod obrovským úhlem, takže ačkoliv někdy vypadá, že uh, svítí nečerveně, Tak, zajímavě uh, zajímavý bounce, ne to, protože tam je velký úhel. Boky, boky velmi trolí, tady je Space Armor, fakt kolikrát dáte prostě tomu typ, typovi do čistého boku s metkem za nula. Uh, slabo, je uh, samozřejmě bok věže, když otočíte, uh, tady jak ze totálně neprůstřelný víceméně. A samozřejmě kopulka, kopulka je průstřelná, je, je trefitelná, ale není to úplně nejjednodušší. Uh, takže vy máte armor a dobrou pohyblivost. A hlavně ten armor je do toho late gameu, uh, late gameu dobrý, když máte prostě dlouhou bitvu, nevadí vám, že nemáte to DPM, -ko, tu bitvu si protahujete tím, že se necháváte bouncovat, uh, což vám jakoby z z z Vyšuje HPčka, nebo prostě ten nabomcovaný damage by mohly být vaše HPčka, takhle na to myslím. A uh, tohle je moje nejlepší bitva s typem 71, kterou jsem zatím zahrál. Uh, je to teda na, uh, na námořní hranici. Myslím si, že to je námořní hranice. Myslím si, že to je námořní hranice. A uh, ještě jedna věc, o které bych uh, měl promluvit a o to můžu promluvit a nechat ten replay puštěný. Deprese nebo. Obratnost. Tady to je otázka, která rozdělila prostě komunitu Blitzu na uh, dva tábory. Já říkám deprese, ale nutno podotknout, že oba ty obě ty vylepšení jsou situační. Jsou bitvy, kdyby se vám hodila deprese. Tady vidíte, že se mi krásně hodí ta deprese, protože já díky tomu, že nemám 6, ale 9 stupňů, tak nemám problém tady sklápět a v podstatě, tady ten, tady tu bitvu mám hlavně uh, kvůli té depresi. Uh, ovšem, jsou, uh, jsou situace, jsou, jsou mapy, uh, jsou fighty různé, jedna v jedna. Kdyby se vám hodila ta obratnost v CVčkách, v turnajích, uh, v kompetitivní hře, prostě. Tam se hraje hlavně ta pohyblivost, protože uh, s těma tankama se dá skvěle rašovat v CVčku. Ta obratnost s, tou, s tím slotem na obratnost je fakt šílená. Na to, jak jste gigantický tank, vy se tak hrozně rychle točíte, ale. I bez toho se točíte docela slušně rychle. Ta Maximálka 40 je pěkná, nemáte zase takový problém se na tu Maximálku dostat, ale hlavně těch 9 stupňů deprese mě hlavně vyho vyhovuje playstylově. Já miluju tanky s depresí, Super Conqueror, E6, PDBčko, 15TBčko, různá chvíle tanky s depresí, to je to, co mě prostě vyhovuje playstylově, takže za mě deprese. Ale jsou situace, kdy by se hodil radši obratnost. Uh, mezi tím, co já jsem tady povídal, tak v podstatě všechno tohleto je jenom farma právě přes tu gun depresi. Uh, vidíte, že mám skoro furt full HP, vidíte, že ta kopulka toho typa jde trefit, uh, dokonce jde probít i APčkem, ale je docela těžký to tre uh, těžký to trefit, obtížný to trefit. Ono taky RNG vám musí na pomoc stačí když se RNG rozhodne, že ta rána sletí trošičku na kraj té kopulky, kde už je velký úhel a jí je to autobounce. Takže, uh, ale jak jste viděli, je to... Průstřelný. Je to rozhodně jako uh, counter I, jinak skvělého armoru té věže. No ta bitva na to, že trvá už dvě a půl minuty, tak uh, některé bitvy na dnešním streamu touhletou dobou už před 20 sekundami uh, skončily. No a teďka teprve umřel první tank z našeho týmu a celkově tři kily v bitvě, a tohle je přesně ten náběh na tu dlouhou bitvu, o který jsem mluvil. Ale prostě, když. Nej, není, možný, není možný mít velký damage prostě v krátký běh, prostě to nejde. Tady pěkný blind shot do té pademky, no a já touhletou dobou s tím blind už budu mít nějakých 5000 damage. Tadyhle uh, tady dla e není absolutně žádný problém, nabiju hity, hity mají 335 mm penetrace, to znamená na uh, kolem dělá prostě doběže že není problém. Estovka se rozhodl, že bude hečkovat. Neudělal to úplně špatně, protože myslím si, že mi tam poškodil nějakýho, nějakýho člena posádky, protože jsem použil uh, multifunkční balíček u lékárničce. A tady na mě vyjelo, vyjelo káčko. Já díky tomu, že mám fakt dobrý armor, tak se snažím stát pořád čelně, ale jakoby trošku úhlovat, trošičku bejtit taky rány před tím kolečkem. Ale tady vidíte, že káčko mě skoro utočilo. V této pozici by se hodila ta obratnost a to by pak jako neměl šance. Z, ob z obratnosti vás neutočí třeba ani nějaký pomalejší metko, což je fakt jako zajímavý. A každopádně já se tady tak nějak sotva stíhám točit, uh, začal jsem reverzovat, on mě tady naštěstí bouncenul a v momentě, kdy já ho facehugnu, teďka teda nabil hýty, káčko pokud vozí kalibrovky, tak nemá problém. Dal mi tady dvě, ale pořád mám ještě 350 HPček. Bylo by fajn ho zabít předtím, než nabije další ránu, protože pak by mě mohl teoreticky už dopnout, ale já tu mám adrenalin a díky depresi jsem mu sklopil na bok. Takže tady tu bitvu finishu na damage counteru je 7300 damage, ale byl tam ten blanchot je celkem 7640, 2120 nabamcováno. Není nic neobvyklého s tím strojem mít 4 5000 nabamcováno. Docela bych rád věděl průměrnou statistiku, prostě ve statech tanků průměrno, jako průměrně nabamcováno, tady s tímhletím strojem by to bylo asi Tenhle stroj a Bobject. Podle mě Bobject a ta typ 71, to jsou tanky, s kterými jsem uh, jako nabomcoval nejvíc ze všech tanků z celé hry. A to je ten tank venku chvilku a Bobject v podstatě taky a tu hru hraju 8 let, takže to je jenom taková, taková demonstrace, jak strašně dobrý ten armor je, zvlášť proti prostě hráčům, který neví kam střílet, kterých je prostě hodně, úroveň přece té hry se snižuje a snižuje a skill hráčů a používání mozku při hraní. Taky. Uh, takže bylo to MK, byl to válečník, byl to High Caliber 7640 damage, uh, 2100 nabouncováno, nějaký zárobek, uh, finální tabulka, dominoval jsem, stára dvakrát klikla, jo, tady něco málo taky naklikal, uh, docela, docela pěkně potahaná bitva. Co se týče uh, efektivity střelby, 2019, 19, téměř perfektně, jenom jedna rána, tam někam ztratila, ale to je v podstatě úplně jedno, A bitva, myslím, docela Pěkná. Takže tak. Takže tohle to by byl tip 71. Já doufám, že se vám tady ten komentovaný replay líbil. Napište mi určitě dolů do komentářů, co si vymyslíte o tom o tomhletom stroji a který ze dvou vylepšení pro vás lepší. Jestli radši Gun Deprese, anebo obratnost. Dejte mi vědět. Pokud vám video líbilo, nezapomeňte hodit palec nahoru. Uh, pokud ještě neodebíráte, odebírejte a sezonečkem, ať vám neuniknou žádný další videa a streamy. No a my se vidíme příště u nějakého dalšího videa nebo streamu. Díky, díky moc, mějte se a ahoj.